Tak jo. Ahoj, Ahoj. jak se jmenuješ? Alžběta. Máš pěkný prsa. Kdo ti Dík. je dělali? Ty jsou moje, ty mi narostly. A můžu si šáhnout? Jo. Ukáž. Je. Jo, dobrý. Ale máš pěknou kabelku. Dík. Sehnala? Ty vole, Vietnamců za 250. Jo, ty vole. Tak to je dobrá cena. Oni nás fotí. Uchylani. Jmenuju? Ne. Jsem to, Hitlova. Jo, to mi došlo, ty tak vypadáš. Jo. A mám svůj hotel. Jo, máš chlupatý boty. No, protože to je in. A jsi vysoká, máš masnou hlavu. Nemám. Teď jsem přišla od konečníka. Co kecáš? Což facku, ty děcko jedna. Běž do piči. Zlomila jsi nohu, ty jsi mi zlomila nohu. Dobře, ty taky, chci ti zlomit hlavu. Sypni. Sypni. Já se jdu opalovat. Ale sedíš, viď? Já se ti sednu na klín. Jo, sedí se dobře. Teď ti ukradnu tu kabelku, ty spiněš. Jsem. Já úplně mrzká. A už ji mám já. Dejte se mi hodí. Už mám kabelku a novou kabelku.